posádka řekla, připoutejte cestující a pevně a sebe taky. Ale neřekli proč. Do Bratislavy to bylo strašně moc letů. Skoro každou hodinu to letělo. Jsem netušila, že s náma lítají bývalí letci z Anglie. Jsme letěli nějak do Bombeje přes Atény, Kairo. A jeden úsek se letěl s tou 104 do ty Bombeje a přiletěla z Prahy 62. A s tou 62 jsme potom letěli do Singapuru a zase do Bombeje. Ale někdy to bylo jen na 21 dní. Co si pamatuju, tak to prostě, jak doseděl, kouřil. Pak vymysleli, že na levé straně se bude nebo nebude kouřit a napravit zase ne. Tam soused křičí, hele, spadlo letadlo u Bratislavy. To mi ježišmarje. My jsme měli pověst, že máme teda občerstvení na palubě. V bife byl sud piva. Normálně na porcelánové talíře jsme porcovali hrášek, mrkvičku, bramburky, kurátko. To bylo na úrovni, protože my jsme byli nějaká společnost, prosím. V roce 1968 začínala jako letuška u Československých aerolinií a nedobrovolně odcházela jako vedoucí kabiny v roce 1985. Další letecký podcast bude s Elvírou Mandlíkovou. Dobrý den, Elvíro. Dobrý den. Díky, že jste přišla. Dneska bude podcast tematicky zaměřen na Československé aerolinie a na to, co bylo dříve. Co znamenalo pracovat pro ČSA v té době? Bylo to něco významného, bylo to něco víc? Nevím, jaké funkci, třeba na zemi nebo v hangáru a tak, ale dostat se na palubu, tak to bylo velice prestižní zaměstnání. Tenkrát dívky chtěly být buď televizní hlasatelka, filmová herečka nebo letuška. Takže mělo to v té společnosti nějakou hodnotu větší než... No, určitě, ale hlavně tenkrát letuška musela splňovat velmi přísné nároky, velmi. Já vím, že jste ze Slovenska, že jste z Bratislavy a že jste byla vlastně na prvních výběrových řízení. Nicméně vy, když jste se hlásila úplně poprvé, tak to nevyšlo. No nevyšlo, máte pravdu. A nevyšlo to proto, protože za socialismu existoval jeden zajímavý předpis. Abyste mohl pracovat v nějakém velkém městě, třeba v Bratislavě, Brně, v Praze, tak jste musel mít v občanském průkazu razítko, že tam bydlíte. Na to pracoviště v Bratislavě, co jsem dělal v Bratislavské informační službě, tak tam přišel propagační pracovník z ČSA s materiálama propagačníma a on mě jako lákal, abych šla do Prahy, jakože zkusit to na letušku. Tak jsem přijela do Prahy, vzal mě na osobní, tam se mě zeptali, kde bydlím. Já jsem řekla, že nikde. A oni řekli, no tak to vás nemůžeme zaměstnat, když nemáte bydliště, tak jsme šli na ženské domovy, aby jsme zabezpečili ubytování. No a tam ten úředník řekl, a kde pracujete? Já říkám, no zatím nikde. No tak to máte slečno smůlu, já vás nemůžu ubytovat. No tak jsem sedla na vlak a jela jsem zpátky do Bratislavy. Takže vlastně váš první... Pokus nevyšel. Byl v Praze, ale ano, protože vy jste nevyšel. Vlastně v Praze nebydlela ne, no. A nemohla jste bydlet, protože jste tam neměla práci. Tak jste vlastně se nemohla. Ano, nemohla. No nemohla. A kdy jste se teda dostala potom? No a v 67. v létě byl inzerát v Bratislavských novinách, že bude konkurs na letišti. A tak jsem se přihlásila, protože tom inzerátu byly podmínky a ty jsem splňovala. No, na tom konkurzu mě vybrali, jenomže ještě řekli, že ještě to podléhá dalšímu schvalování, což určitě byly kádrové důvody. Přece jsme jako mohli potom létat kamkoliv. A po jaký době vám řekli, že vás berou? To trvalo asi 2 měsíce. Ovšem, kdy do ty Prahy jako přijdu, tak to bylo až od 1. února, jenomže s podmínkou, že si ubytování najdu sama. ČSA nedávalo ubytování. Měla jsem 3 adresy, když jsem přišla do Prahy, zatelefonovala, že jsem tady a že se hlásím na ten podnájem, tak vždycky mi řekli do sluchátka, že my jsme si to slečno rozmysleli. Takže jste šla do neznáma. A jak jste teda si našla ubytování tady?
Tak jsem stála s kufrem na Václaváku a nešťastná, co budu dělat. S cedulí hledám bytování. No ne, rozhlížela jsem se, prostě Praha pro mě byla absolutně neznámé město. Kolik lidí se třeba mohlo hlásit na takovou pozici? Já netuším, ale v Bratislavě teda byl zájem veliký. Ovšem mezi tím inzerátem a mezi tím výběrovým řízením došlo k letecké katastrofě v Gendru, tak si myslím, že určitě rodiče mnohým dívkám tuhle kariéru jako nedovolili. Ten den, kdy já jsem přišla, tak nás tam bylo asi takových 30. A všeobecně třeba zkušenosti, co jste měla, jestli o to povolání byl zájem? No tak byl velký zájem, protože to bylo jediné povolání, kdy ta dívka mohla se dostat do světa, mít tu zexové konto, to byly potom velice vítané nevěsty. Vy jste říkala taky, že podmínky, tak byly, ty nároky byly velký. No testy byly jako kruté, ty testy byly kruté, ty byly ze zeměpisu, tam byly záludné otázky, z řeči taky, a to i písemně jsme museli jako skládat zkoušky. A kolik jste musela znát řeči? No nejmín dva jazyky. No. Já jsem tam dělala zkoušky z ruštiny, z němčiny a ze španělštiny. Angličtina tenkrát povinná nebyla, což teda jako je divné, ale bylo to tak. Ovšem zase ČSA plánovalo linku do Buenos Aires, takže zase s tou španělštinou jsem měla úspěch. Byly tam ještě nějaký jako něco, co bylo náročné na tu dobu? No samozřejmě nás zkoušeli z politiky. Politická věc. No, všeobecný rozhled jako... A jako vnitrostátní, celosvětová? No většinou teda socialistický tábor samozřejmě. Jako, jaké je státní zřízení v Sovětském svazu a kdo je jako tajemníkem u VK ještě u nás tam a takové věci. No taky něco ze zeměpisu samozřejmě, protože se předpokládalo, že cestující se něco zeptá, jako slyšet, co je to tam pod náma, že jo. Vy jste teda začínala v 68. To znamená, ano, že i ten výcvik jste měla někdy v 68. Ano. A jak probíhal takový výcvik? No tak na co já si pamatuju, taky musíte uznat, že je to 52 let a už v té hlavě to všechno nemám. Prostě vždycky ráno jsme přišli na školské oddělení a měli jsme tam jako nějakou výuku. Co si teda pamatuju z devizových předpisů, že tenkrát se libry počítali na šilinky. Strašně komplikované jako výpočet to byl. Vy jste se jako učili nějaký převody měn? Ano, no, protože na palubě se prodávalo. Takhle. Jako ve valutách se prodávalo, že jo. Tak jsme to taky museli umět. Samozřejmě navigátor nás učil jako zeměpis letecký, letecké předpisy, i jata, i jako zákony letecké a zdravovědu samozřejmě. A pak teda si pamatuju, že na nějakou úpravu přišla paní z Ústavu kosmetiky, no a učila nás jako líčení a tenkrát právě byl nový Dermacol. Tenkrát Dermacol jako nějak začal, tak to byla novinka, tak nás tam jako namaskovala. To jste to měli komplexní takhle. No. V dnešní době se často pro výcvik posádek používají různý simulátory. Měli jste i něco takového? Ne, vůbec. Že vy jste to měli a zkoušeli jste si to třeba jako v praxi předtím, než jste nastoupili do letadla? Ne. Ne. Nás vzali do hangáru, ukázali nám letadlo jako zevnitř. Taky jsme si jakože zkoušeli nějaké takzvané nouzové úkony, ale to bylo všecko. Nic takového. Takže byste to měli našprtaný teoreticky. Teoreticky, ale prakticky ne. Vám ukázali letadlo a pak se s tím poperte. Ano. Ten, kdo nás vyváděl na první linku, tak nám ukazoval v letadle, kde co je. Kde je sekírka, kde jsou jakože ty plovací vesty nebo čluny a tak. No. Naštěstí nikdy se to nepoužilo. A pak jsme teda museli udělat zkoušky na diplom. Před státní leteckou. A to se dělalo no, jak? To bylo jak maturita. To bylo za letu nebo? Ne. To byly písemné testy a ústní testy. To si pamatuju, no, psali jsme si taháky samozřejmě. Já je mám dodnes teda doma, takovým úplně bleším písmem a strkali jsme si to do punčochy.
Takže písemný test jste, no, jste sepsali před nějakou komisí a to vás potom opravňovalo, že jste mohli, že jste mohli jít dole. Ale my jsme byli tak nervózní, že vůbec jsme se na to ani nepodívali. Že to byla úplně zbytečná práce. A nějaký přeskoušení třeba za letu nebo něco takového? To až potom, až po odlítání několika jako měsíců inspektorka nebo inspektor si s námi vzali linku a pozorovali nás při práci a taky se nás něco ptali a napsali nám, jsme měli takovou kartičku a tam nám napsali přeskoušení. A na jakých typech vy jste vlastně začínala? No na 18. jako tuzemsko. Bohužel, my jsme začali v polovici června, no a za dva měsíce tady byly tanky. Takže jako tím pádem nebe zavřené. No na tu noc si pamatuju, to bylo hrozné, protože my jsme ve své naivitě mysleli, že musíme jít do práce. Takže ze Spořilova na letiště a to, tady byli bulharští vojáci jako na letišti, takže jsme se zase otočili a 20 dní se nic nedělo. 20 dní bylo nebe zavřené. Dva měsíce vy jste lítala? Dva měsíce lítala, 20 dní nic, ale to byla hrozná doba, protože telefony nefungovaly, že jo, směrovky nebyly na silnicích, vlaky jezdily, jak se jim chtělo. No, no a jak jste se teda potom k tomu vrátila? No a pak teda mě vyrozuměli, to už si nepamatuju, jak to bylo, jakože abychom se dostavili do Prahy, do hangáru, tam nám řekli, že se bude zase obnovovat letecký provoz, ale jenom na Iljušin 14. Takže jste potom lítala na Iljušin 14. A to byly taková letiště, co tenkrát ČSA normálně jako nelítalo s letuškama jako Sliáč a Lučenec. A, no. Takže to byly jako vnitrostátní lety? Ano, to byly vnitrostátní. Jenom vnitrostátní lety. Jak tam fungovala jako kariéra tehda? Bylo to, že jste musela lítat přesně vnitrostátní lety a pak jste se posouvala dál, nebo... Někdo lítal tohle? No, většinou to bylo tak, že víceméně do dalšího kurzu. Do dalšího kurzu, jako ten poslední kurz, měl převážně linky jako na tu zemsko. Takže, ale už hned ten první rok jsme začali lítat speciály do, s turistama na k Černému moři. Konstanca, Varna, Burgas, že jo, a takové. A já ještě zůstanu u těch vnitrostátních letů, protože z dnešního pohledu to byly letiště už jako nepředstavitelné, že by se to mělo provozovat leteckou dopravou. Byl tam Gottwaldov, že jo? Holešov. Byl tam Gottwaldov, Zlín, Holešov, přesně tak. Byl tam Přerov. No. A jaký to bylo lítat tyhle ty vnitrostátní linky tehda? Kdo tam lítal na těch letech? A tak většinou to byly buď služební cesty, anebo to byl někdo, kdo letěl potom dál na dovolenou. Co já si na tu 14 vzpomínám, tak mě mrzí to, že jsem netušila, že s náma lítají v posádce jako bývalí letci z Anglie, naši letci z Anglie. Oni byli po válce jako normálně, jako zaměstnanci ČSA, pak samozřejmě v 50. letech je vyhodili. Pak je zase vzali zpátky. Nějaký čas lítali někteří i do penze, jako myslím Irving. Mě to mrzí, protože dneska vím ty jména, dneska jsou na výstavě v Národním muzeu, že jo? Že byste s nimi lítali, ale ve finále... Ale no, že třeba byla mlha, nebo někde se čekalo na něco a mohli jsme si povídat. Já tady mám ještě před sebou knížku, samozřejmě pro posluchače teďko budu tady vteřinku listovat. Knížku, která byla vydaná k 50. výročí ČSA a tady je velké množství těch vnitrostátních letů. Tak jenom, aby jsme byli úplní, co se vlastně tehda všechno lítalo. Třeba do Bratislavy to bylo strašně moc letů. Jako to bylo skoro každou hodinu to letělo. Karlovy Vary, Brno, Ostrava, Přerov, Gottwaldov, Holešov, Piešťany, Bratislava, Poprad, Tatry, Banská Bystrica, Sliač a Košice. No. Kdybyste mi mohla třeba jako říct, jestli jste někam jako lítala ráda nebo nerada? No tak samozřejmě domů do Bratislavy, prosím. Bratislavu škrtne, to se nepočítá? No, to je jasné. V Ostravě
tam to bylo dobrý na noc, protože v tom hotelu, co jsme spali, tak tam byla dobrá restaurace. Tam jsme chodili na dobré jídlo. Po Pradě tam se mi líbilo, když letadlo přistávalo, že bylo vidět hory. To se mi jako moc líbilo. Košice, ty jsem neměla ráda. A to myslím, daleko, že málo kdo jako to měl nějak rád, protože zaprvé už člověk tam přiletěl unavený. Bylo to daleko. A to ranní stávání tam a zase daleko na letiště tím autobusem, prostě Košice moc ne. To budu v Košicích strašně rádi. Já možná tady shrnu, že z těchto linek zbyla už pouze Praha Košice. Bratislava byla zrušena vlastně minulý rok a Bratislava byla úplně první linka ČSA, co měla. Takže už máme vlastně jenom ty Košice, kam vlastně se dá. Kam se dá a kam jste moc nemusela. Kdy jste se mohla posunout dál z té vnitrostátní přepravy na, řekněme, tu mezinárodní? Mně se stalo to, že díky tomu, že jsem měla všechno očkování v očkovacím průkazu, že jsem za 2 měsíce od toho, co jsem začala lítat, letěla do Kaira. Byla tehda rozdělená ta dálková doprava třeba ještě na východ a na západ? Jako, jestli byly třeba ty posádky nějak jako rozdělené? Kdo mohl lítat tam a tam? Záleželo to podle toho, kde bylo nasazováno jaké letadlo, takže byly posádky na 18, posádky na 104, posádky na 104 a 124, to bylo jedno. Jako, že jo. Takže kam to letadlo letělo, podle toho, kolik bylo cestujících, že jo. Pak v tom, myslím, 69. nebo 70. to už si nepamatuju, začalo se lítat do toho New Yorku. A to vyčlenili skupinu, která dostala americké vízum. Ušili jim uniformy, kterým jsme říkali americké, protože byly úplně jiné. I servis byl úplně prostě jiný. Tam já jsem nebyla. Já jsem byla ve skupině, co lítala na Bombay, Singapur a Jakartu. 62. Tenkrát 62. byla půjčena teda posádka od Aeroflotu. Takže to byla taková smíšená posádka. A to byl docela zajímavý takový postrk. Jsme tomu říkali, že jsme tučkem letěli 104. Jsme letěli nějak do Bombaje přes Atény, Kairo a tak. Já to tady mám pro posluchače a diváky trochu naznačený, aby si dokázali vůbec představit, že nás možná budou poslouchat i mladší ročníky, co to znamenalo vlastně dálková doprava. Že když se vlastně dneska řekne dálkovka, tak je to o to, že v Praze nasednete na letadlo a za 10-11 hodin jste v Soulu. Dřív to bylo trochu jiný. Já tady mám přímo linku OK 510, která vedla z Prahy do Jakarty. No. A ta linka OK 510 letěla Praha, Atény, Kairo, no, Kuwait, Bombaj, Rangoon, Phnom Penh, což je Kambodža, a skončila v Jakartě. A to vlastně, až ta Jakarta byla koncový vlastně město. No, tak tahle linka byla tak, že jsme letěli Praha, Atény, Kairo, tam jsme vystoupili, nastoupila druhá posádka a pokračovala jako Kairo, Kuwait, Bombay, vystoupili a čekali zase, až přijde letadlo z Prahy a letělo se Bombay, Rangoon, Phnom Penh, Jakarta, tam jsme se vyspali a na druhý den tím samým letadlem jsme přiletěli do Bombaje, tam jsme vystoupili a zase takhle naspátek. Takže někdy to trvalo 14 dní, 15 dní. Já už teď jsem se v tom ztratil, jo? Mám to tady před sebou na papíře, ale teď jsem v tom ztratil. Cestující no. Ten letěl, ale my ne. Cestující si koupil letenku z Prahy do Jakarty. Ano. A proletěl se prostě z Prahy do Jakarty a měl tam 6 mezi přistání. Ano, tak. A vy jste lítali jenom určitý úsek. A my jsme určité úseky. Kvůli tomu, že jste mohli letět jenom určitý počet jako hodin ve službě. Kvůli bezpečnosti, jako posádka měla letový normy. No a tak to bylo krásný. Jeden úsek se letěl 104 do ty Bombaje a přiletěla z Prahy 62. A s tou 62 jsme potom letěli do Singapuru a zase do Bombaje. A tak. A to bylo takový prostě postrk. No. Ale někdy to bylo jen na 21 dní. 21 dní? No, to je hrozný. A ten let samotný, ten mohl trvat jak dlouho, když to tady na to pojám, 6 mezi přistání? No, to si už nepamatuju, protože to záleželo, jestli letěla 104 nebo 62,
že jo, a taky podle počasí a podle roční doby, protože když byly monzuny nad Indii, tak to teda jako bylo, to posádka teda měla toho hodně co dělat. To. Bylo to komplikovaný, no, teda to ten přímej let do Jakarty. No. To člověk. Ale ten cestující v té Jakartě, ten chudák vystoupil a byl kožený. No, říkáte, ten servis byl trochu horší. No ne, on byl jiný. Třeba já si pamatuju, že jsme v té 104 servírovali na porcelánu, v bife byl sud piva, ten se narážel, no. Normálně na porcelánové talíře jsme porcovali hrášek, mrkvičku, bramburky, kuřátko, a nosili to ručně jako po kabině, že jo. A třeba na Moskvu, tam jsme dostali tác stříbrný, těžký, a na to se dali řízky, a takhle se šlo do kabiny a prostě se to servírovalo. Já vím, že dřív i na linkách byl kuchař. Ano, a ten, ano, byl, ano. Ten byl na jakých linkách? Ten byl třeba jako do té Moskvy? No vlastně už v tom 68. už já jsem ho, myslím, ani moc nezažila. Z těch kuchařů se pak stali nějak stevardi. To vím, že toho jednoho si pamatuju, ten vždycky jako narážel ten sud toho piva. Do dneška jsou ještě linky, které mají i kuchaře na palubě. Asi to není o tom, že by se tam smažili řízky, ale taky tam připravují jídla. Myslím, že Turkish Airlines mají kuchaře dokonce do dnešního dne. Ale taky to bude na vybraných linkách samozřejmě. Když jsme byli ještě u těch dálkovek, vy jste říkala, že jste letěla jenom nějaký úsek, pak jste čekala na další letadlo. No. Jak často se lítala třeba Praha Jakarta? Bylo to dvakrát týdně, třikrát týdně? Jestli jste vystoupila v Kairu a tam jste byli třeba dva dny, tři dny? No, podle toho dva dny, tři dny, těch pár dní, co jsme tam byli, tak první bylo vyspat se. Pak byly nákupy. A záleželo taky, jaká byla sestava posádky, protože když tam někdo už byl po XT, tak neměl zájem někam chodit, že jo? Byl u bazénu, no a, ale vždycky se obětoval někdo a toho, kdo tam byl poprvé, tak ho obeznámil. A vy jste pobývali třeba na letišti, že tam byly nějaký hotely, nebo vás vozili do města? Ne, do města. A nebo jsme měli hotel přímo u pyramid. U pyramid? No. Tak a to vlastně ty nejluxusnější se objednávali. No, DČSA mělo nejlepší hotely, prosím. Sheraton. Tenkrát, jako to bylo úplně super. No a fakt krásný hotely jsme měli, nádherný, jako to bylo na úrovni, protože my jsme byli nějaká společnost, prosím. A jak jste se na tuhle cestu třeba balila, protože jste letěla vlastně z Prahy, tam jste vystoupila na tři dny do Kaira, pak jste přeletěla do Bombaje, tam jste vystoupila na další dny, pak jste přeletěla do Jakarty, tam jste na další jako co No takhle, v těch 70. letech, to jsme teda měli sebou určitě šusťák. Nevím, jestli mladá šustě. Generace ví, co to je. Zkuste popsat šusťák. Něco jako baloňák, že jo, z takového šustivého materiálu, tmavomodrého. Když se složil, tak byl velice malinký, ale velice posloužil, když byl nějaký tropický liák, že jo, no a plavky. Šusťák, plavky abyste měli do čeho dát nákupy. No, ale zase, když jsme teda letěli na ty dálkovky, tak jsme museli projít celnici. Museli jsme si vypsat celní prohlášení, do kterého jsme museli napsat jeden řetízek zlatý, hodinky, kamera, značka, že jo, prostě takové cennější věci. Celník. Jo, a peníze jsme nesměli vyvážet. Žádné. A museli jsme počkat, až dostaneme diety jako na místě, jako kam, kde jsme vystoupili. Tam jsme dostali diety a ty jsme mohli utratit. A když jsme náhodou něco ušetřili a přivezli sem, do 10 dní jsme museli navštívit živnostenskou banku a ty penízky tam nechat na tu sexové konta. Jak to fungovalo s dovozem? Předpokládám, že byste si jako něco chtěli dovést občas. No takhle, jako člověk musel být rozumnej. Co to znamená? To znamená, že do výšky diet si mohl nakoupit jako nějaké věci. Je pravda, že mockrát přišli za náma buď příbuzní nebo známí a požádali nás o něco.
Takže pokud šlo o léky, tak to jsme riskovali. To jsme vyvezli valuty, v Curychu koupili léky, že jo, na, v lékárně, na letišti nebo ve Frankfurtu a tak. To jo. Ale jinak bylo to těžké, protože lidi si mysleli, že my můžeme cokoliv. A my jsme nemohli, my jsme byli kontrolovaní. No a platili jsme z toho clo, jako když jsme prostě, že jo, jsem si dovezla televizi, tak jsem musela jako zaplatit clo. To do kabelky neschováte. No, jako dneska byste to do kabelky schovali i televizi, jo? I televizi, no. Ale z větších dobách. No, ale tak ženy co kupovaly? Kosmetiku, oblečení, že jo. Pro manžela všelijaký přístroje, nástroje, že jo, kutilský. Pilky, fresky, hoblik makita, že jo. Potom můj syn začal hrát tenis, takže moje diety šly na tenisky, na raketu, na struny, že jo, protože to u nás nebylo. Vy jste to měli komplikovaný s pasama, jestli to dobře vím. No počkejte, tak pas vlastně nebyl náš. Pas byl podniku Československé aerolinie. Vy jste fyzicky teda neměla pas u sebe. Já jsem přišla do práce na linku, šla jsem za dispečerkou, položila jsem občanku, ona mi dala pas. Že jo. Když jsem se vrátila, tak opačný proces. Jako to byl služební pas, to nebyl náš pas. A byl někdo třeba jako z kolegů, kdo přemýšlel v rámci toho, že měl možnost cestovat do zahraničí, že by tam třeba jako zůstal? Že by zůstali. Emigroval? Někteří zůstali. Někteří zůstali. Zůstali z linky, někteří zůstali z dovolený. No, ale já říkám, chleba má dvě kurky. Já nevím, mě to nikdy nenapadlo teda. Jo. Osobně. Počkejte, ještě k těm dálkovkám. Nejhorší bylo, když bylo období, že si vymysleli, to nevím kdo, ale jako vnitro si to vymyslelo, že počkalo, až přistane letadlo ze Singapuru nebo z Ameriky a celá posádka jako šla na prohlídku do Naha. Co chtěli najít? Nevím. Prohlíželi telefonní zápisníky, prostě kufr úplně prostě vysypat a všecko, každou věc. Nevím. Já jsem u toho teda nebyla, ale vyprávěli mi to kolegyně, že to bylo trapný, když se jim dívali jako ty orgány, ale teda žena ženě. Orgány, jo. Žena ženě, že jo, se dala do spodního prádla. To bylo hrozně. A to bylo nějaký období, že to trvalo chvíli? No, nebo... to prostě jako přijela přepadovka takzvaná. Ale my jsme si to zaměstnání tak vážili, že jsme jako rozumně venku nakupovali, rozumně jsme se chovali, protože o to zaměstnání nikdo nechtěl přijít. Dneska, když cestující letí letadlem, tak pro ně je to všední záležitost, takže prostě vstupují na palubu v sandálích a podobně. Bylo to, jak to bylo tehda? Ne, to byla společenská událost. Jako to byly, fakt to si každý toho vážil, jako že letí, že jo, a že letí s náma. Protože my jsme měli pověst, že máme teda občerstvení na palubě fakt moc dobrý. A nejoblíbenější jídlo, co bylo vepřo knedlo zelo. A takové malé knedličky to byly. Takové. A byla tehda třeba business třída? Byla taky byly. Na některých linkách, spíš do té Ameriky. A nebo podle skladby cestujících. Když se vědělo, že prostě jsou to nějaký jako takzvaný VIP, tak se sedačky vyměnily a dali se tam jako prostě se, bylo jich míň a tak a catering přijel jako speciálně na to. Takže se to řešilo i operativně? No jasně, no. Měla jste nějaký typ letadla, na kterém jste vám pracoval líp? Nebo který jste měla radši? No, nejneradši jsme měli 18 NAA Andulu, protože ta vibrovala strašně, tam byl takový hluk, tam nebylo vůbec nic slyšet, že jo. No a takhle, nejde o letadlo, jde o linku, protože třeba když máte linku do Frankfurtu, což bylo asi takových 50 minut, a měl jste udělat servis s pitím, s prodejem, se vším, tak to bylo strašný. Prostě jako letadlo, jakože komfortní a tak, tak 2,60. To bylo, to jsme říkali naše krasavice. Vy jste říkala ten servis. Z čeho se to skládalo? Říkala jste pití, občerstvení? No, na start se dávali bombóny,
že jo? A pak teda záleží, jaká linka, ale na takové, jako ty delší, bylo teplé jídlo, plzeňské, to je naše značka, že jo? A káva, čaj, juice, i Coca-Colu jsme mývali. Ještě jste říkala, že jste měli nějaký prodej. Na Evropě většinou letali jako tři stevardi. V 66, pak 5, pak bylo i období ze 4, to bylo strašný. No a ten, kdo byl šéf, tak ten měl takzvaně prodej. Z cateringu dostal bedny, zaplombovaný, že jo, a tam byly cigarety, tam byly alkoholické nápoje, parfémy a tak. No a po servisu jako se bylo do kabiny s vozíkem a se prodávalo v různých měnách. Jako tam bylo napsáno, v jakých měnách, že jo, a tak. No a někdy se i prodělávalo, protože chtěl jste toho cestujícího uspokojit, nemohl jste mu vrátit peníze, tak jako, no, prodej, já jsem ho neměla ráda. Vy jste říkala, že na plubě se prodávaly cigarety. Ano. To byla doba, kdy se na palubě normálně kouřilo. Z dnešního pohledu něco úplně nepředstavitelného. Bylo tam třeba jako nějaké rozdělení kuřácký, nekuřácký? Co si pamatuju, tak to prostě, jak kdo seděl, kouřil. V opěrkách toho sedadla byly popelníky. Když jsem přišla takové linky domů, tak od dveří jsem nešla do koupelny i s vlasama všechno umýt, protože to je, když byste dneska, no vlastně už ani dneska ne z hospody. Nemůžete. No, já ale, si nedokážu představit tu uniformu, jako to jako, no, že se dá použít znova. No to bylo na čichlí, to se jako v čistírně jsem byla víckrát než v kyně. Kouřili i posádky, nebo tam to bylo nějaký? Ano, i někteří teda jako fakt kouřili teda, jak se říká, jak tovární komín. Někteří teda, ale někdy se sešla posádka, že si řekli, že prostě nebudou kouřit, že jo, anebo přišel k nám kouřit do bife, si zakouřit jako do bife. Pak vymysleli, že na levé straně se bude nebo nebude kouřit a napravit zase ne. No ale ta ulička byla taková, ale to prostě je blbost. No, že jo, no to je jenom aby. No. No. A pak se to zakázalo. No. Z dnešního pohledu my tomu říkáme zlatá éra ČSA, kdy ta společnost měla přes 50 letadel, co já si pamatuju. Ale v té době to létání nebylo tak bezpečné, jako je dneska. Já i vím, že vy jste o chlup unikla jisté tragédii. No tak já nevím, který myslíte, ale... Jo, on jich bylo víc, tak jo, tak pojď. Jako jednou jsme přistávali ve Štokholmu a to bylo už hned v 69. roce. Jsme přistávali s 124, s Tupolevem ve Štokholmu, ale úplně jako takhle. To posádka řekla, připoutejte cestující a pevně a sebe taky. Ale neřekli proč, že jo. A zkontrolujte to pořádně. No a pak jsme teda šli takhle dolů. No a posledně jsme se dozvěděli, že něco je špatně. Takže se volalo do Prahy a čekalo se na výměnu součástky, protože ruské letadlo, že jo, to na západních letištích neměli v hangáru nic. No ale tak aspoň jsme viděli Švédsko na podzim, barevný, krásný. Takže to bylo poprvé, pak jsem měla takový pracovní úraz zajímavý. Já už nevím, který rok to byl, ale prostě vyhořela továrna na toaletní papír na Slovensku. Harmanecké papírně. My to dohledáme no, potom. No a nebyl papír. Že? Já si teďko představím, že diváci na YouTube vidí, jak hoří továrna na výrobu papíru. No, začíná naše a v republice prostě byl problém s toaletním papírem. Takže byl vzácnej, to znamenalo, že když letadlo šlo na odlet, tak se vybavilo, že jo, prostě ty toalety, všecko, a museli jsme to hlídat, aby náhodou to nezmizlo, že jo. No a já teda, když to bylo do Berlína, letadlo 134 startovala, že jo, byla takhle, a já si říkám, ježišmarja, jsem byla jako na toaletách se podívat. Tak jsem šla a takhle jsem ty dveře otevřela.
No a teď to šlo přes nějaký mrak, tak to cuklo a prstíček, hliníkové dveře přesekly, byl na dva kusy. Tak voláme jako do Berlína, že jo, aby přijeli prostě sanitka a tak. A v Berlíně řekli, to je komplikované, vy jste cizinci. No a tady čekala sanitka a já jsem houkačkou, jela na kulaťák, že jo, na chirurgii, tam mi to dali do toho. No, vypadá to dobře. No, pan doktor Svoboda, výborný. No. Takže vám se stal takovýhle pracovní úraz. No. A to znamenalo co potom teda? Že vy jste nešla do práce? No, dlouho. No a mezi tím spadlo to letadlo v Damašku. Že jo, kam Jana, která tam zůstala, mi říkala, polejte se mnou, že jo, a tak. A já to vyřídím na dispečinku. A... Takže vy jste takže, měla naplánovaný, že poletíte a díky zranění z toalety, díky tomu, že vyhořely papírny, tak jste nedosedla na letadlo, který vlastně v Damašku skončil. Něco špatného pro něco dobrýho. No, bohužel, no je to tak, no. A pak teda zase, to jsem měla někde na dovolený a tam jsem si udělala úraz na sněhu. Z vás ve firmě musel mít radost teda. No dost, no. A koleno bylo operovaný, byli jsme na chalupě, manžel měl pro mě přijet jeden den, jako večer, a že nás odveze do Prahy a ráno poletíme do Bratislavy se podívat jako na moje rodiče a tak. No, a manžel nepřijel. Tak jako já jsem si říkal, co je, nevím, co se stalo, no nepřijel prostě. A ráno na té chalupě tam soused křičí, hele, spadlo letadlo u Bratislavy. Říkám, ježišmarja. A jaká linka? Říkám, ježiš, to je ona. No, to byla přesně, protože to byl, myslím, odlet 8.20. Já jsem říkal, takový fajn, jako člověk se vzbudí ráno, v klidu se nasnídá, jede na letiště, tam kapitánovi řekne, že chce letět jako přespočetný, že jo, kluk byl malinký, takže jako žádný problém, že jo, nějakou letenku nebo něco, tenkrát se na to tak nehrálo, že jo, no, představte si to. Že manžel vás nevyzvednul takže zase vás zachránil osud. Ale takhle, bohužel vždycky tam někdo musel být. A vnímali to třeba zaměstnanci vaši kolegové to létání, že bylo třeba jako nebezpečné povolání? Tak některé letušky, tak já nechápu, že vůbec na to povolání šli, protože se strašně báli. A báli se toho, jako, když to řeknu, tohohle osudu, že se může něco stát? Ano, každý start a přistání byly úplně jako mimo. Pak už to bylo dobrý, když to bylo jako nahoře, ale fakt strašný strach měli. Já nevím, tak já si říkám, je to osud, no, jako. Ale to může na mě padnout cihla. Meteorit může, no, že jo, samozřejmě spadnout. Nedej bože, že zase schoří nějaký papír. No ne, ale to byla tragédie. Když to řeknu, letecký nehody nebylo nic, co by bylo výjimečného, jako je v dnešní době. No to byla taková série trochu jako za sebou, že jo, ale sem tam bylo něco takového, že se nic jako vážného nestalo posádce nebo stevardům ani cestujícím akorát, že jo, jako letadla to odnesli, že jo, plechy. Ale, no tak, hele, tam chodil pojišťovák k nám vždycky a říká, děvčata, pojištěte se, kdyby se něco stalo, aby byla nějaká náhrada škody, že jo. No, tak jsme si platili pojistky, to je pravda taky, no. A taky jsme museli napsat, já si pamatuju, že jsem začala lítat, že jsem musela napsat na osobním takový papír, že když se něco stane, takže komu má ČSA vyplatit jako za mě nějaký náhrady. Jako, jak tu sumu jako chci rozdělit. U ČSA byl tehda strop 40 let na odchod do důchodu, ale jednalo se pouze o letušky. Nevím, či to byl nápad, ale je pravda, že v roce 84 už se začalo povídat, že je potřeba něco udělat, jako nějakou hranici, protože každý by tam chtěl být až do smrti a to nejde. No a takže se udělá věková hranice 40 let a bude platit pro stevardky. No samozřejmě, že se nám to nelíbilo. A stevardi do toho nebyli zavisí? Ne. Já jsem teda spadala jako do té skupiny, která teda byla takzvaně na odchodu. Takže jsem si
přečetla všechny možné zákony, předpisy a tak. Zjistila jsem, že existuje nějaká mezinárodní úmluva ze Ženevy, něco o pracovním právu a tak, že se nemůže žena diskriminovat. Nebylo to nic platné. Psala jsem, jak se tenkrát říkalo, ne na Lampárnu, ale na UVKSČ. Na ministerstvo, všude možně, odůvodňovali jsme to. Prostě ČSA to nezajímalo, nějaké mezinárodní předpisy. No a trvali vysloveně na tom, že musíme 30.6.85 všichni, kdo mají 40 a víc, skončit. Takže já jsem měla poslední linku do New Yorku. To jsme si mohli říct, jako kterou poslední linku, jakože jo, bychom si přáli. Já jsem si přála ten New York. No a když prostě člověk z toho New Yorku přišel, tak pod letadlem čekala vítací četa. Dali nám kytičku do jedné ruky a z ty druhé nám vzali pas a bylo. To byla hezká vítací četa. A tím to bylo skončeno. A já vím, že tam byly ještě i mnohem větší extrémy v rámci tohohle toho věkového omezení. Že se někomu stalo, že letěl linku a tam oslavil narozeniny v té destinaci a zpátky už se musel vracet jako cestující. A si pamatuju, Hanka Ghali byla v Singapuru a myslím, že tam měla i rodinného příslušníka sebou, protože to bylo nějak kolem Vánoc nebo Silvestra, tak nějak. Takže fakt z toho Singapuru letěla jako cestující. Že tam letěla, ano, jako obsluhovala, ano, jako letuška a ano, zpátky. Ano, jako a zpátky jako cestující. Protože no, zrovna dovršila. Protože mě, jako se to na ní vztahovalo. Takže ten to bylo předpis vážně se na ní vztahoval. No, bylo, no. A bylo, no. Co potom ty lidi většinou dělali? Co jste dělala vy potom, když jste... No tak oni si nás pozvali na pohovor, jako jak si představujeme svoji další kariéru v ČSA. Takže oni se vás jako by chtěli postarat. Jo, ano, oni řekli, teď my jim neděláme nějaký příkoří. No akorát budou pracovat podniku, no nebudou pracovat na palubě, budou pracovat na zemi někde, že jo, ať si vyberou, kde. No já jsem všechno odmítala, no ale potom nakonec jsem jako souhlasila, abych teda jako nedělala nějaký velký potíže, tak jsem souhlasila s tím, že půjdu dělat na CISKu, na informace. No, ale tam jsem vydržela pár měsíců. A já jsem šla za vedoucí a říkám, proč mám jako na mzdovém listě na výplatu jeden jazyk, když mám zkoušky ze 4. Proč nemám jazykové příplatky? No, protože je to tak. Jednoduchý no. Důvody. Že jo, no. No. Takže prostě takové všelijaké věci, až to skončilo tak, že jsem dala jako výpověď dohodou z jedného dne na druhý. No, ale jako mě čekala lepší kariéra. A co jste dělala potom? No, v tom roce se v Praze konal pohár Federace ženských družstev. No a byla jsem požádána tenisovým svazem, abych se postarala o zahraniční jako funkcionáře a ty družstva a tak. A jsem si hrála na takovou jakože šéfstevartku. Ještě k těch věkových hranici, že můj osobní názor je ten, že kdyby ČSA mělo nějaký rozvoj, tak jsme tam klidně mohli zůstat a mohli nabrat nové. Jenomže právě situace byla taková, že nebyl žádný posun, ani nový kurz, ani jako ve funkcích vejš, takže někdo musel odejít. Jinak to nešlo. Ale proč jenom ženy? Vy, když jste nastupovala, tak to nebyla ta hranice. Ne, to nebyla, to je první věc, ale druhá věc, víte, co bylo nejkrutější, že prostě děláte nějakou kariéru, máte nějaké postavení v zaměstnání, nějaký plat a z jednoho dne na druhý vás takhle prostě srazej. Ten důchod za výsluhu let, tak ten byl vlastně 60% platu, ale to byla jedna věc, že peníze teda, a za druhé už jsme byli šéfové. No a teď máte zase začínat od spodu. No, takže nebylo to jako lehké. Já jsem řekla, já budu doma. Já nebudu nic dělat, ale pak jsem se bavila jako u toho tenisu, že jo. No a taky, že jo, syn hrál ten tenis, takže neteř, ta byla tenkrát třetí na světě, že jo, takže jako já jsem se zabavila, no. A pak jsem teda jako dělala to průvodcování, že jo, takže. Já tady mám... No, ale na letiště jsem chodila. Hele, já jsem musela s tenistama na letiště,
Že jo, čekávala jsem je tam, no mohla jsem jít až do tranzitu, že jo, jsme prostě je tam vítali hned u těch schodů, jako jak přišli od letadla. No a taky jako i pro ty turisty jsem chodila na letiště. A ty zkušenosti jako předtím a známosti, že jo, jako v letišti mi pomohly, že jsem prostě vyřídila ztracené zavazadlo rychle. Třeba jsem zavolala na letiště, počkejte, už jsme tam za chvilinku, že jo. Jako prostě byla jsem jako tak nějak ve styku. Ale zase vůbec, abych řekla pravdu, tak jsem jako byla naštvaná na ČSA. Kdybyste se mohla vrátit zpátky do chvíle, než jste šla na ten svůj první konkurs na letušku ČSA ještě v Bratislavě, šla byste do toho znova? Určitě, protože si vemte, žijete v Československu, jste mladý a nemáte možnost poznat svět za západní hranici. Jste letuška a můžete lítat tam, kam teda ta společnost lítá. A já jsem viděla, že ČSA lítá, až na Kubu tenkrát lítala, že jo, z Bristol Británii. Takže to bylo atraktivní. A propagační materiály ČSA byly na vysoké úrovni. Na obálkách byly letušky v těch krásných uniformách, usmáté. No, proč bych nešla do takové práce, že jo? Je vidět, že jste si to určitě užila. A já teda ještě o vás vím, že kromě toho vy se staráte o bývalé zaměstnance. Vy jim organizujete různé společenské sešlosti. A o těch si můžeme říct zase někdy příště. Já bych pro tuhle chvíli poděkoval bývalé letušce Československých aerolinií, která začala lítat v roce 68 a skončila v roce 85. To si pamatuju moc dobře. Nedobrovolně. Takže já děkuju pro dnešek Elvíře Mandlíkový, děkuju, že jste přišla, děkuju, že jste mohla povyprávět o té zlaté éře, jak my tomu dneska tady říkáme. Byla. Tak jo, díky moc a u dalšího podcastu se těším zase naslyšenou. Děkuju taky.